Když jsem před nějakým měsícem natočil krátké video, ve které jsem představoval službu Google Music Beta, mnozí si ji chtěli vyzkoušet, nicméně spustili svůj webový prohlížeč, zadali adresu musicgoogle.com a zobrazila se jim tato chybová hláška. Je nám líto, ale Music Beta je v současné době k dispozici pouze ve Spojených státech. No je to logické, protože většina těchto aplikací používá kontrolu IP adres. No a v tomto případě Music Beta zjistil, že jsem v České republice, v Brně, mám IP adresu, která patří českému poskytovateli a mám tedy smůlu. Jak jsme to tedy dokázali? Vy, kteří jste to zvládli, to dobře víte, použil jsem nějaký program, který mi přidělil aspoň na chvíli americkou IP adresu. Mohl jsem použít mnoho technik, nějaký Tor, proxy server nebo VPN tunel. Nebudu se teď zabývat těmi technologiemi jako takovými, pokud je neznáte, nastudujte si, ale ukážu vám jeden skvělý programek, řekl bych jeden z nejlepších v této kategorii, a to je aplikace ProXPN. Aplikace pro XPN je vlastně takový jednoduchý VPN klient, to znamená, že pak, když si vytvoříte zde účet, stáhnete si program klient pro Windows nebo Mac OS 10, připojíte se, získáte na libovolně dlouhou dobu americkou IP adresu, případně také IP adresu holandskou, britskou nebo IP adresu v Singapuru. Ale to mluvíme o placené komerční verzi, kdy to stojí cirka $10 měsíčně. Nicméně pro XPN je i zdarma, ovšem je zde limit, že budete moci surfovat pouze rychlostí 300 kilobitů za sekundu, což je ale celkem v pohodě, a především dostanete americkou IP adresu z Miami. A to přesně stačí pro tyto pokusy, když si chcete vyzkoušet nějakou službu, která v Evropě ještě není k dispozici. Čili program se po startu usadí tady v oznamovací oblasti Windows a je skutečně jednoduchý. Vidíte, že stačí zadat pouze uživatelské jméno, heslo a připojit se. Takže teď nebudu nic stopovat, nic stříhat, takhle to funguje v praxi. Připojuji se, jsem na 50% a za pár okamžiků získám americkou IP adresu. To znamená, že ať budu surfovat ve webovém prohlížeči, budu pracovat s nějakým poštovým klientem, instantním komunikátorem, čímkoliv, tak prostě pro svět se budu ve všech případech jevit, že v tuto chvíli jsem v Miami a veškeré moje spojení bude šifrováno pomocí SSL. Tak, vidíte, že moje nová IP adresa je 173.0.10.228 a jsem v Miami ve Spojených státech. Bohužel tuto aplikaci, tuto službu zneužívají třeba rozesílači spamu, takže tato IP adresa a většina IP adres pro XPN jsou na nejrůznějších blacklistech. Takže ne ke všemu se to hodí, nicméně, já aplikaci teď minimalizuji a podívám se tady na opět na tuto chybovou hlášku a teď dám schválně refresh a uvidíte, co se stane. Samozřejmě surfuji teď tou limitovanou rychlostí, pak když bych měl placený účet, nebyl by to problém a v podstatě ta rychlost by byla taková, jaká vůbec může být mezi tím Miami a mým poskytovatelem. Čili nebude nějaká závratná, ale nějakého megabitu bez problému bych se dočkal. A vidíte, že Music Beta najednou bez problému a Google mě poslal pozvánku do služby. Tak, já se teď vrátím tady ke dvou dalším službám. Mám tady Netflix, který mě píše, sorry, ale Netflix je v tuto chvíli není k dispozici ve vaší zemi. Kouknu na Hulu, sorry, úplně ta stejná hláška, mohu tady zadat e-mail a zemi a oni se mě ozvou, no ale já nechci čekat, já v tuto chvíli teď hned okamžitě si chci vyzkoušet Hulu. No tak já dám tedy refresh a uvidíme, co se stane. No tak zatím to vypadá docela nadějně a já schválně zkusím něco spustit. Vidíte, že tady mám jenom nějakou hlášku na Facebook, tak toho odstřelím. Kouknu si na nějaké filmy. Hulu je placená služba, ale mnoho filmů je zde zdarma, třeba Super Size Me. Tak dám Watch Now. A v podstatě se mně začne streamovat film.
Jak jsem už řekl, rychlost je limitovaná 300 kilobity za sekundu, přičemž ta informace teď letí z Hulu, z webu Hulu v Americe, na server pro XPN v Miami a teprve z Miami přes Atlantik ke mně do počítače. Čili i kdybych měl seberychlejší linku, tak musíte počítat s tím, že je to zpomalené prostě tím, že nestreamuju z nějakého blízkého datového centra, jako v případě YouTube, ale skutečně z toho Hulu serveru v Americe. Teď je to trošku pomalejší, nicméně zkoušel jsem to a je to sledovatelné i při těchto 300 kilobitech. Ono v podstatě stačí tady klepnout na pauzu, ono se to zatím bude kešovat, stačí počkat několik okamžiků a pak to půjde. Tak, já jsem to opět na chvíli pauznul, ať se nám to trošku nakešuje. Chci říct ještě jednu věc. Ať už budete zkoušet Netflix nebo Hulu, mimochodem Netflix by teď taky měl bez problému fungovat, tedy ať už budete zkoušet Netflix nebo Hulu, tak v obou případech drasticky, drasticky porušujete podmínky služby. To, že tyto služby aha, vidíte, ale tady, aha, já zadávám samozřejmě špatnou IP adresu, špatnou adresu, netflix.com. Tedy chci říci, ať už budete pomocí pro XPN zkoušet Netflix, Hulu, ale ostatně i ten Google Music, tak porušujete podmínky služby, jelikož tyto služby jsou k dispozici ve Spojených státech z určitého důvodu. A pak, když si přečtete podmínky služby, vidíte, že Netflix už jede a už se zde mohou zaregistrovat a pak bez problému koukat na nějaký obsah. V podmínkách obou těchto služeb se jasně píše, že nesmíte používat žádné prostředky, žádné prostředníky, kteří by jaksi odstranili tu kontrolu na geolokalitu, to znamená na to, že nejsem ve Spojených státech, ale přesto se dostanu na hulu.com a tak dále. Počítejte s tím, že takto mají formulované podmínky i ty další ostatní služby, které jsou blokované na určitý geografický region. Takže rozhodně nepracujte s tou myšlenkou, že si snad zaplatíte placený pro XPN proto, abyste pak mohli koukat na Hulu, který si případně také zaplatíte, protože pak, když se v Hulu rozhodnou dát IP adresu pro XPN na blacklist, no tak budete mít smůlu a ty peníze zpátky skutečně nedostanete. Tak a teď vidíte, že už koukám na film, nechal jsem ho právě trošku nabufferovat, trošku nakešovat, takže v podstatě je naprosto bezproblémová i ta konektivita, ta rychlost 300 kilobitů za sekundu. V podstatě, kdyby se to sekalo, tak opět klepnu na pauz a nechám to trošku nakešovat. Samozřejmě procházení v tom filmu, nějaké síkování by bylo problematické, stejně tak přepnutí na nějakou vyšší kvalitu. Toto bude nějakých 360 pixelů na výšku, takže nic extra. Tak a vidíte, že teď už jsem se zase dostal na nějaký limit, ale v podstatě, kdybych klepnul na pauzu a počkal si skutečně, nechal si to nabufferovat třeba 5 minut bych čekal, tak v podstatě už můžu pak bez problémů koukat na celý film. Čili takhle ve zkratce funguje pro XPN, jeho ovládání je neskutečně jednoduché. V bezplatné verzi občas tady z oznamovací oblasti Windows vyskočí hláška kupte si placenou verzi, kupte si placenou verzi, ale v podstatě to lze zavřít, případně můžete celý klient zavřít a spouštět ho pouze v případě, kdy skutečně potřebujete něco vyzkoušet. Tyto podobné aplikace nemají rozhodně účel jenom v tom, abyste si mohli zkoušet zakázané služby, ale skutečně jsou to bezpečnostní aplikace, protože veškerá tato komunikace jede přes SSL, to znamená je šifrovaná a to včetně služeb, které jinak SSL, to znamená HTTPS, nepoužívají. Takže pokud teď budu v nějaké kavárně a budu používat pro XPN, tak veškerá moje komunikace i v té bezdrátové síti bude totálně zašifrovaná a nikdo ji neuvidí. Čili pokud chcete vyzkoušet ať už tu bezpečnost nebo nějakou aplikaci, vyzkoušejte pro XPN. Stěží najdete něco lepšího, pokud se tak stane, určitě nám to sdělte v diskuzi pod článkem.